Na padáku. Tady jsem. A nade mnou padák. Nade mnou lodička. Perfekt. Skvělé. A tady máme okolí. Tam někde. Tady máme okolí. A tady máme člun, který mě táhne. A já stílám. Trošku se houpeme. No, točíme. Pod námi člun. A já jsem na padáku. Tam je nějaká výletní loď. Tady máme pobřeží. Jupi! Tak, a jdem dál, taky někdo na padáku. Padák je tady. A už jdeme pomalu dolů. Už mě přitahuje. Tak, klesáme. Přitahuji. Už jsme. Jo!